Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané 7, prázdný čtverec. Pokračujeme čtvrtým cvičením. A v úvodu je co? Zadání, které. Ano, už čtete, takže prosím nejdřív vy. Prohlížej. A napiš, prohlížet si tady, máte ty zamotané číslice. Pojďme se podívat na animaci, co s tím. Tak první rámeček je tam červená a modrá číslice. Takže nejdříve červená, vidíme, že to je jednička, se nám zvětšila, takže ji do červeného rámečku zapíšeme. A ta modrá číslice je. Teda, vidíte ji? Ano, představila se nám sedmička. Takže ji zase zapíšeme do příslušného rámečku, do modrého rámečku. Tak, to byla první ukázka. Tohle zvládnete sami, ale podíváme se ještě tady na ten rámeček, co se zamotali tři číslice, takže červená pětka, Teďka by měla přijít na řadu. Ne, moc spěchám. Nejdříve zapsat, pozor. A teďka teprve. Modrá. A co tam je? Čtyřka, i to vidíte. A zapsat. A ještě nám chybí doplnit zelený rámeček, a zelené číslo je. Sedmička, výborně, takže tu také zapíšeme. No a já si myslím, že jako ukázka to stačilo, takže ještě jednou tady. Jednička je červená, takže do červeného rámečku. Sedmička je modrá do modrého rámečku. No a s tím zbytkem už si dokážete poradit sami, přerušíte video doplníte, no a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste to dořešili? Tady červená šestka, modrá pětka. Tohle jsme dělali společně. Červená pětka, modrá Čtyřka, zelená, sedmička. No a tohle jste dělali samostatně. Tak se podíváme na červenou nulu. Tady leží dvojka, modrá. No a nad ní leží trojka, zelená. Ještě jednou, tady na řešení, jo máme to taky tak. Tak, a vy jste viděli zamotané číslice správně? No tak je to skvělé.